Fotbalisté Hradce Králové bojují o vítězství ve stříbrné skupině a mají před svým posledním utkáním se Sigmou Olomouc, které rozhodne o tom, kdo vyhraje stříbrnou skupinu. Takže kluci, jak očekáváte, že to bude těžký zápas? Bude to hodně útočný fotbal, ale myslím, že vyhrajeme. Už vám trenér naordinoval nějaké pokyny nebo nějakou taktiku, jak byste měli proti Sigmě hrát? Ještě ne. A hrajeme útočnou formaci, takže spíš do útoku, jakože se tlačit. Dával během turnaje někdo nějaký pěkný gól, který by stál za zmínku? Tak řekneš nám, jak se ti to povedlo? Proti Slávy z autu mi to hodil a já jsem to trefil z voleje. Koukali jste včera, kluci, na Ligu mistrů? Na finále, ne jo? Jak to? My jsme nemohli, protože jsme museli spát. Ještě jednou? Řekneš nám to ještě jednou? Museli jsme jít dřív spát, aby jsme se dneska vyspali na dnešek. Takže vás trenéři zahnali na pokoje, jo? Nebo jak jste tady? Jste ubytovaný nebo dojíždíte? Ano, dneska odjíždíme. A co teda ubytování, jak jste spokojený s ubytováním nebo se stravou třeba a takhle? Hezký to tam bylo. Byli jsme v Sázavě, pak jsme šli ještě do sázavského kláštera včera. A vaříme si sami. A kdo vaří? Kdo je šéf kuchař? Mamky. A co bylo dobrýho teda? Spagety. A k snídani třeba mafiny nebo jogurty anebo... S mlíkem. A slíbili vám třeba něco, když vyhrajete tu stříbrnou skupinu za odměnu? Jo, mě koupili nový kopačky. Mě taky koupili nový kopačky. Mě taky. Šer!